nebo jak začnu. Blé, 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 blé. Můžu blábolit? Přátelé, kamarádi, kamarádi vzduchovkáři, nejenom vzduchovkou živ je vzduchovkář, ale i CEOčkem. A co živ? Ale potřebuje třeba taky něco malého na obranu. Takže já si tady takhle lousknu. Tohle je brokovnice, která střílí střelivo v ráži, žádná celá 68 palce. Je to určený na střelbu takovýma plastovýma ťuplikama, který jsem si vytisknul. Původně to učiní samozřejmě takovou střelbu polymerovýma kuličkama, ale ty kuličky jsou jednak dost drahý a když je 3D tiskárna, proč si něco nevyrobit? Nechtěl bych ji držet. Jako vážně bych ji nechtěl držet. Na nějakých, já nevím, 6 metrech mám půl litrovou pixlu z Burger Kingu. Jako úplně bych to držet nechtěl. O co to je? Je to od Umarexu, jmenuje se to T4EHDS68. Nechtějte po mně, co ty zkratky znamená, je to Home Defense Suicide. Asi prostě zbej na domácí sebevraždu. Ale zábavy až hafo. Zase naláduju dva projektily. A když si vezmu takhle plechovku, toho plechovku, ten Burger King. Jako zase chci dát přepnu po jednotlivý ráně. Taky jsem zjistil, že když si ten kalíšek vytisknu takhle jako sršáň, jako barevný, tak to lítá rychleji. To je jako když máte na autě dva rychlý pruhy. Na YouTube je fůra videí, kdy s tím pánové po sobě střílejí. Kdo hrál kdysi dávno paintball, nebo možná i dneska, a ví, jaký to je dostat do kožichu paintballovou kuličku, která má teda mimochodem ráži 68. Teď už si užije svoje. Ládování je jednoduchý. Zasunu do hlavně a dám za trám doma v předsíni s připravenou bombičkou. Bude nějaký problém, jenom drcnu dlaní, napíchnu bombičku, vyskočí mi výstražník, že je brokovnice připravená a pak už stačí opravdu jenom vystřelit, až se někdo bude bát zpětního rázu, mám tam nastavený obě dvě hlavně. Obě dvě vyletěly ven. Zase vezmu. Na blbosti, jako když už je cena žádná šílená, prostě stačí na to jeden tatíček zakladatel.
Ale na 10 metrů není problém trefit kmen stromu. Dolet nějakých 80 metrů. Záměrně říkám dolet s touhletou plastovou tímhle čumprdlíkem. Plastovou střelou. Samozřejmě, když do toho dáte ty rubrbaly, který mají kolem 3,5 gramů, tak ten doletí docela solidně daleko. Ta brokovnice má energie 16 joulů. A na YouTube jsou návody, jak výkon zvednout na 40 joulů. Myslím, že 40 joulů, když na vás někdo vyskočí za dveřma, tak mu to hodně rozmilujete. Já tuhle tu brokovnici vyměním za to, co mě tomu přivedlo, protože jsem byl u kamaráda a kamarád mi říká, hele, říkám, to je brutus, tyjo. Nejdřív jsem si myslel, že má rinocera, revolver rino, ne, tohle je revolver na střelbu těma plastovýma projektilama. Šestiranový revolver, opět systém naražení bombičky, stejný jako u té brokovnice, že je v bombička naražená opět výstražník. Zase na 7 metrech mám. A je to dole. Vy jste to nevěřili, ale fakt na 7 metrů to švihne, samozřejmě. Je to o tom si vyrábět vlastní střelivo, protože si je plastovýma koulema, je nuda. V základu to má 7,5 joulů, tak tohle má takových 20, protože je to trošku nakroucený a je to 50. No, půlpalcová střela. Prostě fakt jako úplně na pohodu. Jako nechtěl bych jí držet. Já bych jí nechtěl držet do zadele ani náhodou, protože tohle to musí štípnout. Jako střílím na nějakých 25 a 20 metrů a prostě chodí to do kruhu, že bych fotbalový míč bych trefoval každou ranou, tak jako nebudu říkat, že střílím na lidskou hlavu, ale prostě kdyby tomu došlo, tak na lidskou hlavu, tak ji dám po každý. Výměna zásobníčku, samozřejmě nejsem na to zvyklý, není to moje zbraň. Jednoduchá. Teď do toho dám ty těžké střely. Vývrlišta nahoře dole, takže si můžete dát kolimátor, když neumíte střílet přes měřidla, můžete si dát taktickou svítilnu. Viděl jsem, že na to dělají fakt i pepřový spray, jakože na to můžete nasadit. Fakt jako, ono to jde o to, že to pochází ze země, kde je národ totálně odzbrojený, jo, to jako. Samozřejmě, že vybafnout s tím někde na fréra, na velmi prachy a pozná to, tak je to váš konec, ale mít to doma jako nějakou brzdu, proč ne? Jo. No paráda teda. Tohle by štíplo, šťouchlo až běda. Já budu rád, když se kouknete na další video. A další video bude věnovaný vzduchovce od firmy, kterou opravdu nemusím. A budete se divit, je to Hacan. Je to Hacan. A ještě jednou, je to Hacan. Alexus.